se ze školky k nám přišli, radost, pohodu a úsměv nám přinesli. Svatý Martin na bílém koni, svatá Kateřina, svatá Barborka s třešňovou větvičkou a svatá Lucie s rozsvícenou svíčkou a peroutkou zkontrolovala, zda máme před Vánocemi doma uklízeno. Na svatýho Martina hrejno už usírá, když se pro mě umelí, bývá snížek ještě nesmělý. Přijeli Martínek na bílém koni, metelice za metelicí se honí. Přijedeli na srakaté kobylce, zima přijde skutku ve chvilce. Svatá Kateřina dává housle do komína, to prý máma Meluzína přiletěla do komína. Všude hledá děti své, v širém světě ztracené, bílá, bílá a teď sténá, že je celá začernalá. A děti na stráně s prvními vločkami sněhu se honí. Na svatou Barborku větvičku třešničky řežu, aby mi vykvetla a štěstí přinesla u štědrém večeru. Svatá Lucie noci upije, ale dne nepřijá. Svatá Lucinka po vesnici chodí a v každém domě na pořádek a čistotu hledí. Hodné děti o němě měly sladkým jablíčkem, neposlušné testa pod zvednutým mrskýčkem. Teď prostě ještě Magdu, tady pro děti dárek a samozřejmě i pro ně, že tak pěkně naučili. A teď naše stálice, která adventu Kristu Čekova prostě patří, má jako slova.